Tradiční a oblíbený závod Zemská míle se vrátil na lanškrounský lehkoatletický stadion Romana Šebrleho. Mě oslovili atleti z Ústí a z Lanškrouna, měli zájem, aby se ten závod obnovil a aby se zařadil jako oficiální závod do atletických tabulek. Takže tenhle rok to není součástí Skarex poháru, ale je to součástí vlastně běhu Českého atletického svazu. Dorazili běžci z Pardubic, Prostějova, Ostravy i z měst východních Čech. Z Lanškrouna, z Ústí nad Orlicí, z Třebové, z Žamberka a celkově tady je dneska asi kolem 75 atletů. Na start se postavili běžci od nejmladších až po zkušené veterány. Radost domácím udělal Miroslav Svojanovský, když kilometrovou trať zvládl za 3 minuty a 3 sekundy. Super, běželo se mi dobře, úplně v pohodě tempo, takže jsem spokojený. Mezi žákyněmi na stejné trati triumfovala Nela Skalická, když dosáhla času 3 minuty a 59 sekund. Bylo to jako těžký, bolely mě už při konci nohy, ale až jsem to rozběhla. Vyvrcholením celého klání byl běh na 1 míli. Máte to více jak 4 kola, 1609 metrů to je zhruba, ale ta míle má jako takový svůj historický podtext, běhla se světově. Na trať nejprve vyběhly ženy. Rekord z roku 2016, který časem 5 minut 13 sekund držela Adéla Vedchá rozená Stránská, padl. Postarala se o to Karolína Vyňuchalová z Pardubic, když zvítězila v čase 4 minuty 58 sekund. Jsem spokojená, upřímně dráha mi hrozně moc sedla, protože hezky příjemně tvrdá, takže jsem se rozeběhla, už jsem viděla, že to je v pohodě, že dneska bude forma. Druhá skončila Ellen Koubová v čase 5 minut 51 sekund. Třetí Lenka Flídrová za 6 minut 26 sekund. Obě běžely za tým z České Třebové. Pak se na start postavilo 30 mužů. Nejstarší běžec si myslím, že je Miroslav Pecháček 1948. To je tradiční účastník Skarex běhu. V cíli se o vítězství strhl ostrý souboj. Druhý doběhl Lubomír Řehák z České Třebové, který za Vojtěchem Mančálem zaostal o pouhých 77 setin. Bylo to super, závod super, akorát mě trošku už ten čas, že jsme nedali ten rekord, ale bylo to od začátku rozběhlý pomalý, takže pak už s tím moc udělat nešlo. Vojtěch zaběhl čas 4 minuty 32 sekund a za rekordem Vojtěcha Vondry z roku 2018 tak zaostal o 6 vteřin. Třetí příčku obsadil Bronislav Kýr z Prostějova s časem 4,51.